Hezký den, milí diváci, uplynuli další únorové dny a my jsme pro vás zachytili ty nejzajímavější okamžiky do vysílání regionální televize Slovácko. Sběratelka Magda Růžičková zapůjčila vlastivědnému muzeu v Kyjově svou vzácnou sbírku modních doplňků. K vidění jsou originální pompadurky z 19. století, dále i kabelky z první republiky a další modní doplňky. Chcete-li se podívat do ženského světa kabelek, navštivte až do poloviny května výstavu Mé pravé já. Sběratelka Magda Růžičková zapůjčila vlastivědnému muzeu v Kyjově svou vzácnou sbírku modních doplňků. Výstava vlastně prezentuje sbírku paní Magdy Růžičkové, která sbírá kabelky a sbírá i šaty, jak vidíte, a i jiné modní doplňky, které jsou tady k vidění. A na paní Magdu Růžičkovou nám dala kontakt paní doktorka Ludmila Růženecká z Muzea města Brna, která má na starosti sbírku textilu a udělá nádhernou výstavu v Brně Symfonie kabelek. My jsme tu výstavu si chtěli zapůjčit, ale byli jsme několikátí v pořadí, tak nám právě dala kontakt na tuto sběratelku a její věci vystavujeme. Vůbec poprvé v Kyjově můžete vidět množství originálních kousků, například kabelky z 19. století zvané pompadurky, dále kabelky z první republiky i z druhé poloviny 20. století. Doplňují je vějíře, rukávníky, dámské rukavice, kloboučky, hřebeny, korzety, peněženky, boty nebo kabátky. Budeme mít ještě módní plešák, ten bude 13. dubna a je zaměřený právě na společenský oděv, takže tímto všechny zvu, aby přišli a mohli i přinést některé předměty, některé oděvy, šaty, boty, šperky. Podrobné informace jsou na našich webových stránkách. Ještě v březnu ale doplní aktuální výstavu přednáška věnovaná půvabu dámských kabelek. Setkat se pak můžete i s majitelkou vystavených předmětů Magdou Růžičkovou, která historické skvosty nejenom shromažďuje, ale také jim dává opět život, neboť je sama užívá při různých příležitostných dobových akcích. Kyjovské sdružení Omega už více než 10 let zajišťuje výrobu obvazů pro nejchudší nemocnice v Indii. Právě tam se vydali zástupci z České republiky, aby osobně prošli místa, kam putuje přímá hmotná pomoc právě i z Jižní Moravy. Před více než 10 lety dobrovolníci na Jižní Moravě začali s pletením obvazů, které míří do nemocnic chudých zemí Afriky nebo Indie. Skupina Čechů se právě vrátila z indické Kalkaty, kde navštívila několik zdravotnických zařízení, do kterých právě i z Kyjovska odesílá občanské sdružení Omega pravidelně zásilky s obvazovým materiálem. Určený je především do speciálních nemocnic, kde pečují o pacienty zasažené leprou. Obvazy, které pleteme, tak opravdu jsou tam přijímány jako upřímně, stále děkují, jsou připraveni jich odebírat dále. A dá se říct, že ta naše pomoc, neříkáme, že by byla nezbytná, ale je. A ti nemocní jsou vděční. Když jsme tam přijeli jako běloši a do těch chudých oblastí, tak bylo vidět, že se na nás dívají tak trochu jako exoticky. Ale v těch nemocnicích, které jsou vedeny opravdu na vyšší úrovně misionářkami a misionáři křesťanských těchto denominací, tak tam ta úroveň a kvalita je nesrovnatelně větší, než také v nemocnici státní, kde jsme navštívili, tak tam to bylo velice, velice drastické. Fotografie z reálného života nejprostších lidí, které šéf kyjovské dobročinné organizace pořídil v místech, kam se dostal spolu s dalšími Čechy, jsou často pro Evropany téměř nepochopitelné. Ty dvě nemocnice, které naše republika i s pomocí dalších evropských charitních organizací vybudovala, tak je to trochu pojato jinak než u nás. Je to současně škola, základní pro zdravotní škola, potom tam mají také nějaké hospodářství, krávy, slepice, husy, králíky, také rybník na ryby, to je taková ta, dá se říct, výchovná část. A druhý komplex pavilonů jsou právě ty nemocní, jednak běžné interní chirurgické oddělení a také ty oddělení pro malomocné. Bylo trochu na hraně tam nějak intenzivně fotit, protože je to dost taková citlivá záležitost, ale po domluvě a po dohodě někteří ti malomocní byli ochotní se s náma bavit.
Vladimír Výleta hodnotí svůj pětidenní pobyt v Indii jako prospěšný. Nejenže se osobně přesvědčil o situaci, kterou zažívají instituce, jimž dobrovolníci z Kyjovska pomáhají pletením obvazu. Získal také celou řadu dalších kontaktů, na které může z Moravy směřovat pomoc. Sdružení Omega totiž získalo před časem opakovaně finanční podporu ministerstva zahraničí. Díky ní mohou z České republiky pravidelně odcházet zásilky z obvazy. Pobočka Kyjovské knihovny v Bohuslavicích je malá, ale v této odlehlé části Kyjova nezastupitelná. Teď se v ní čtenářům líbí zase o něco více než dříve. Je kromě jiného nově vymalovaná. Díky novým projektům, ale také novému vymalování se snaží být Bohuslavická knihovna příjemnější pro své čtenáře. Ti se nemohli nevšimnout, že se prostředí této pobočky Městské knihovny Kyjov v poslední době proměnilo. Knihovna doznala výrazných změn. Za dlouhé období došlo samozřejmě k vymalování, k vyčištění, k úpravě regálů. Samozřejmě je to i vkus. Nacházíme se v prostorech, které jsou pro děti daleko přijatelnější. Ta knihovna je barevně vymalovaná, je nějakým způsobem sladěná. Bohuslavice mají v současné době téměř 80 registrovaných čtenářů, z nichž třetinu tvoří děti. Těm je určen nejnovější projekt, na který se vedení Kyjovské knihovny pokouší získat peníze u ministerstva školství. Jmenuje se Dědečku, babičko, mám vás rád. Projekt je založený na soužití, vícegeneračním soužití mezi rodinami, které v současné době podstatně chybí v této společnosti. Projekt je nápadem knihovnice Bohuslavické pobočky Anežky Zimkové. Všimla si, že prarodičům se od dětí nedostává tak samozřejmé pozornosti jako rodičům. Zkusila s dětmi vyplnit dotazník a zjistila, že některé ani neznají křestní jméno babičky nebo dědečka. Projekt počítá se společnými aktivitami, spojenými hlavně se čtením. Využije také místního rozhlasu. Pak jsme využili také možnosti, že je zde teď rozhlas po drátě, takže budou číst v rámci tady tohoto a předpokládám, že rodiče, když nějaké to přebletnutí uslyší, takže je vezmou, tak v potaz zasmějí se. Děti se dokonce veřejně pochlubí tím, jak v Bohuslavicích a tamní knihovně žijí. V průběhu března budou o tom psát texty, které později uveřejní Kyjovské noviny. Magazín z Kyjova je v závěru. Reportáže sledujte i na webu tvslovacko.cz, kde najdete kompletní archiv. Pěkný den a na viděnou příště.